fantastická pase před sezónou. Na poslední se mluvil s Vencou, tak tvrdil, že v pořádku je. Je připravený na sezonu. Když jsem se zeptal, jestli to vydrží dávaný ohně, tak mi bylo řečeno, že to se ukáže po prvních metrech na první rychlostní zkoušce na Volavce. No. Tak se necháme překvapit. Aby snad to z toho nebudu nikde dávat. Ano, snad to proženete kopecky. Pořádně. Jo. Tak to by jsme chtěli v loni, ale oni jsou hrozně rychlí. Tak jo, věřím. Snad to letos bude trošku líp. Já byl hodně natěšený, když jsem si do toho měl sednout poprvé a přišlo mi to teda, když to odstartovalo na klotisím okruhu. Tak to mi to teda pohovali trošku, protože to auto se pohybuje úplně v jiných rychlostech. Já to teda rád vzpomínám, jsem hrozně rád, že jsem v tom hodně mohl sedět, že jsem se v tom svéz, ale z mého pohledu to není auto úplně nevěří. To se přiznám. Je to krásný, ale podvozkově prostě to auto nefunguje a tam je to hodně o jezdci, prostě, jak do toho rizika prostě schopný jít, jak je prostě schopný bojovat. Ale říkám, do dneška jsem rád, že jsem to hodně mohl sedět. Jako, protože jsem si... Trochu si říct, teda neseděl jsem teda, když on jsem tady jel v loni s tím novým Fordem, s tím Focusem, tak já jsem teda neseděl jakoby v rychlejším autě na zrychlení, v rallyovém autě to VRCčko je proti Ultrava. To musím přiznat. Ale bylo to krásná. Krásný rok to byl, až na to, že zase, jo, bylo to pár závodů, který prostě jsme vychytávali nějaký mouky, to prostě nefungovalo a když začalo fungovat, tak jsme šli zase zpátky ve čtyřkolky. Když jsi byl do nemyslel, my máme prostě taky trolejbusy. Já teda doufám, že jestli tahle situace nastane, tak já už teda závodě nebudu, no, že už u toho doufám nebudu teda. Já doufám, že skončíme s těma benzínovýma motorama. Já už jsem říkal před Bohemkou, že když říkali, že Roman v tom toho neseděl, jsem říkal, že to tak určitě nebude, tak Roman v tom máme ještě jenom, že jo, testuje ty úkla a věděli jsme dopředu, že bude rychleji. Na Bohemce, když už jsme se koupili na časy, tak vlastně Roman jel vlastně stejný časy s náma. Tam jediný rozdíl, co byl na Bohemce, že Roman chytnul ten déšť na týdný rezetě, kde jsme mu ujeli asi nějakou necelou minutu a o to taky byl potom rozdíl v cíli. A na Bohemce Roman vždycky silnej a věděli jsme, že pojede i tady rychle a klobouk teda před ním dolů, teda na té poslední rezetě, co předvedl. To je jako klobouk na to, že už nemá kam se hodit, tak prostě do toho všechno a vybojoval. A tak my náš program máme asi jasný, zase Ford Fiesta R5 a kompletní český strák. A nevím teda, jak to dopadne s Pačejovem, jak říkal Honza, protože pan Jírovec se teď angažuje v Pačejově, tak jestli to nedostane příkaze. A dokud jsme jí Pačejově, mají tam mužskou rampu, ne? Ne, tak je to jediná soutěž, tam se s ním vlastně dívat, protože to mám nejblíž, ale nejde to. Když jsme tady poslední dva ročníky Bačejov, tak jsme to vždycky vezli na vleku, no. Zpátky trošku pokromo. Protože já byl Burka na Vyšlán, tam už mi volali půl šestky ráno, jo. Takže, kdo ví, co se teďto můžu říct, to už je ráno, tak se nedivím, že pak skončili ve Vlhovně, jo. Vojto, ty si hrozně ukecanej, ty už si měl hodně prostoru.